Marián Čišovský je stále na soupisce Viktorie Plzeň. Téměř 2 roky se ale pere se zákeřnou nemocí ALS. Na charitativní akci do Žlutých lázní ho přišli podpořit nejen spoluhráči z fotbalového trávníku, ale i kamarádi od ledu. Dorazili Jaroslav Špaček, Jiří Tlustý, Petr Průcha, Radek Smolňák nebo Ondřej Pavelec. Já jsem tu, když byl Číža v Brně, když se hrál za Lužánkama, tam jsem byl taky a akce to byla výborná a je to pro dobrou věc, tak absolutně jsme neváhali, asi nikdo z nás. Fanoušci mohli sportovní osobnosti vyzvat na zápas ve stolním tenise, v beach volejbalu nebo v minifotbalu. Hokejisté se zároveň zapojili do charitativní aukce, kterou obohatili zajímavými věcmi. Dres, tak jako každý rok, tak když se koná nějaká akce, tak já těch věcí moc nemám tady, takže ten dres je asi jediná věc, která mě napadla. V uzdravení fotbalového kamaráda věří asistent reprezentačního trenéra Jaroslav Špaček, který prý na nadcházejícím světovém poháru nebude hráčům fotbal zakazovat. Tak oni ho mají ve smlouvách zakázaný pořád, takže ono, já vidím, že už to porušují, takže je to těžký, ale každý ví, jak se má chovat. Já jsem zase, když jsem hrál hokej, tak jsem lyžoval, taky jsem nesměl a prostě mi to baví a když se to dělá v nějaké míře, tak je to v pohodě asi. Petr Průcha také musel ukončit kariéru kvůli zdravotním problémům. Nyní už je v pořádku, návrat k hokejové profesionální kariéře už ale neplánuje. No teď už určitě ne, jako už jsem na tom fakt dobře, už sportuju celkem v pohodě, ale nárazy prostě mi nedělají dobře a jeden náraz do těla mohl bych být tam, kde jsem byl před 3 rokama a to už, tím už bych se nechtěl projít znova. Další šanci vidět české hokejové hvězdy máte už v pondělí. Na Hokej.cz jsme pro vás připravili přímý přenos prvního tréninku před světovým pohárem, tak se dívejte v 10 hodin a 30 minut. Tak těším se určitě jako každý hráč, ale nejvíce těším asi, že už to začne, že už jo, těch řečí kolem toho je hodně, jo, řešili se nominace, tady ty věci, teď konečně se začne hrát tak nějak každý si k tomu říká svoje, jaký jsou šance, nejsou šance, já nevím, teď už to konečně začne, tak už konečně přijdeme na to, jestli ty šance jsou velký nebo nejsou, takže samozřejmě trochu nervozita je, jako vždycky před nějakým velkým turnajem, ale zatím to není nic strašného, ta hlavní asi přijde až před turnajem.